Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a podle názvu se můžete všimnout, že se to jmenuje Instagram, takže na můj Instagram jsem přidal nějaké mé fotky nové. Musíme počkat, než se to načte tak. Tak a těch posledních 6, ty jsou nové, protože jsem to měl jenom takhle, to jsem čert. A tohle je další nová fotka. Další je tohle. Krásná fotka s mým kocourkem. Pak zase s mým kocourkem. A zase. A když se pořádně podíváte, má pacienti u sebou. A jo, tohle co bylo před jednou minutou, protože mám nový účes a no, docela dobrý. No můžu to někdy udělat i s webkou, takhle se vám to bude líbit, ale zatím čus.